Liberec pod trenérem Kozlem je hodně kombinační mužstvo. Samozřejmě trenér Kozla tohle charakterizuje, snaží se hrát výstavbu od brankáře, zakládají hodně dole, takže jdou hodně do kombinace, mají na to i správný typy hráčů. Je to velmi nepříjemný mužstvo, pohyblivý, dynamický, takže samozřejmě určitě nás nečeká nic jednoduchého. Určitě, jako myslím si, jedna z největších hrozeb je jednak standardní situace, kterou si oni umí pomoct, a druhá samozřejmě ty tři hráči nahoře, ať to je Višinský, ať to je Van Buren, ať to je Matoušek, dynamický hráči, náběhový, velmi rychlý, nepříjemný náběhama za obranu, trhají soupeře sprintovýma náběhama, takže to je jedna z věcí, na kterou my si samozřejmě musíme dát velký pozor a tohle to pohlídat. Tak když samozřejmě odmyslím ten výsledek, který je samozřejmě nejdůležitější, tak si myslím, že to utkání mělo parametry, ke kterým bychom se nějakým způsobem chtěli blížit. Bylo to kombinační, bylo to rychlý, vytvořili jsme si spoustu šancí, protože mít index XG 5,5, to je prakticky věc, která se moc nevidí. Řeknu, že to utkání budete hrát 100x, tak ho 99x vyhrajete, ale prostě bohužel nám se to nepodařilo. No. Nevím, je to otázka nějakého třeba i trošku toho štěstí, ale nám se to prostě nedaří dotáhnout do toho výsledku. O tom to celý je, takže my to samozřejmě víme a víme, že to není teď nic příjemného. Venku jsme zatím neprohráli, ale ani nevyhráli, takže samozřejmě venku to sbíráme po nějakým bodu, ale ty zisky zvenku jsme prakticky devalovali těma výsledkama doma, které jsou velice špatný, takže uvidíme, my samozřejmě to pořád dokola uděláme maximum pro to, aby jsme byli úspěšní v Liberci. Kádr vypadá dobře, víceméně teď jsou všichni zdraví, všichni připravení na utkání, takže uvidíme, jak se ten rozhodne pro sestavu.